Takže čo jsme jmenuje Hacker One a já vás vítám u toho dalšího gameplay z hry Call of Duty Advanced Warfare. Na pozadí prostě máte nějaký gameplay z AVček, abyste se tak nějak zase měli na co koukat. Ale o gameplay na pozadí tady nejde, jak už jste tak nějak u mě zvyklí, že jo. Je hlavně o téma. A téma zní mainstream versus kvalita na YouTube. Jde vlastně o to, že mně přijde jako blbost, aby někdo určoval podle počtu lajků, zhlédnutí, odběrů, prostě kvalitu youtubera. Prostě nedává to smysl. Dejme tomu, že někdo udělá někomu reklamu, třeba Pepa X Minecraft 6969, bude mít 20 odběrů a Flygun mu prostě udělá reklamu a nejenom bude mít třeba 5000 odběrů. V tu chvíli ale neznamená, že ten Pepa X Minecraft 10 6969 bude mít prostě lepší videa než třeba Máša, než třeba Vicky, než třeba Hudík, než třeba kdokoliv jiný, kdo má prostě méně odběratelů. To je prostě blbost, že jo? Jako pochopitelně taková věc se nestane, že by Flygun někomu takovýmu udělal reklamu, ale zkuste si to jen představit. Je blbost, aby se prostě určovala kvalita videí podle počtu zhlédnutí, podle počtu odběru, podle počtu lajků. Ale taky si myslím, že by počet lajků, počet odběru a tak dále měl vypovídat o kvalitě youtuberů. Bohužel to tak teda není, s tím už asi nic neudělám. Ale vemte si třeba gamera, já teda osobně předem říkám, že nemám nic proti gamerovi, jen prostě se mi nelíbí jeho tvorba, nebo nějakým způsobem mám prostě nějaký výtky k jeho tvorbě. Ale třeba gamer mi přijde, že ne, že by si nezasloužil. Kdo jsem já, abych určoval, kdo si zaslouží víc odběrů a kdo se míní. Je mi přijde, že gamerova kvalita komentáře není dostačující na těch 200 tisíc, co má, nebo já ani nevím, jestli má 200 tisíc. Naposledy, co jsem tak viděl, tak asi jo, nebo možná jsem se splatil, co já vím. Ale prostě podle mě ta jeho kvalita komentáře nedosahuje prostě těch 200 tisíc. Pro mě třeba je trošku i zázrak Gogo. Jako Gogo má fajn videa, tam nejde nic co vytknout. Ale třeba já bych tam daleko radši viděl třeba těch 300 tisíc odběratelů, třeba Strak Dario nebo Martina z GMS videa. Nebo prostě někoho, kdo ten komentář má opravdu kvalitní a prostě se nestrácí, kdo prostě nezní, kdyby právě usínal. Prostě já u gamera bych dokázal usnout i na hřebíkách. Prostě normálně prostě na hřebíkách, na rozbitém skle, já nevím, v ohni bych dokázal usnout, protože mě ty jeho videa neže nebaví. Ale přijde mi ten komentář neskutečně znuděný. Prostě opravdu, když to slyším, tak prostě mám chuť spát, nebo prostě něco se spaním se mi hned vybaví prostě. Možná je to jenom mnou. Já nevím, já neříkám, že gamer je špatný nebo to, ale prostě jen tak nějak, tohle je můj názor. 100% by mě zajímal váš názor, jestli prostě podle čeho si prostě určujete, kdo je lepší youtuber a kdo ne. Jestli podle počtu prostě lajků, zajnutí a tak dále, nebo prostě podle nějakých určitých faktorů ve videí, nebo podle toho, jestli prostě víc komunikuje s fanouškama, protože to si budeme nalhávat, to je hrozně důležitá věc. A ať si každý říká cokoliv, tak to je jedna z nejdůležitějších věcí, že vlastně youtuber musí komunikovat s fanouškama, musí vědět, co oni chtějí vidět na jeho kanále, podle toho se taky musí zařídit, nebo ne, že prostě tak natoč Minecraft, jinak tě mám do odběr, to jako zase ne, ale youtuber dělá ty videa pro své diváky, tudíž by tu tvorbu jim měl taky trošku přizpůsobit. Takže jen k tomu, každopádně napište mi do komentářů, podle čeho vy právě si vybíráte, kdo je lepší a kdo horší, nebo prostě tak. Fakt by mě to hrozně zajímalo, protože já nevím, to je prostě narážím na lidi, kteří prostě říkají, že ty máš méně odběratelů nebo víc, tak seš lepší nebo horší, což je blbost, pochopitelně, že jo. No nic, já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak nechte palec hore, more, a pokud ne, tak můžete odejít, vypnout video a už se nikdy nevrátit. Takže tak, to je tak všechno z tohle videa a zatím ahoj.